Natočeno podle skutečné události. Televize Barrandov uvádí Zabiják z dálnice I5. Podle knihy N. Rulové Zabiják z I5. Roseburg, stát Oregon. Přejete si? Proboha, neubližujte mi. Říká to, že dorazili, tak je to pořád. Jasně, podržím. To jsem měl na večer jiný plán. Tady třeba, to by mi někdo říct. No jo, ale ono si nevybereš, představ si chudáka tu holku. Tak řekne mi to někdo sakra. Tady je to, pane, nic pěknýho. Řekl si o peníze, ale nepočkal, vzal mě za triko. Můžete ho popsat? Jo, i když je to těžký. Strašně to bolí. Jak? Na nose měl náplast. Tu zdravotnickou? Jo, a měl kapuci, takže ani nevím, jaký měl vlas. Byl vysoký, velký, ne tlusťok, ne urostlý. Salem, stát Oregon. Kéž bys nemusel odjet. Kéž by se za mnou zase za dva týdny. Ne, tam u vás není práce. Tady si ji najdu. $22 za hodinu? Nemusíš pracovat. Já chci pracovat, pracuju ráda. Jako uklízečka. Na tom nesejde. Ani nevíš, jak mi chybíš. Už musíme, Bet. Co budeš dělat, až přijedeš domů? Myslet na tebe. Ohoho, tak to je moc milý. Až dorazíš, brnkni. Jo. Dík, že mi kradeš holku, Sherry. Dík, že nás zdržuješ, Eddie. Není zač. Miluju tě. Něco jsem zaslechla. Ach, tohle místo mě děsí. Ještě, že tady děláme zřídka. Mě děsí to, kolik oken tady máme mít. Vynesu odpadky. Já ti pomůžu. Moc jich není, skoro to je. Sherry, zapomněli jsme umýt dveře. Kruci, jdem na ně.
Sherry? Co je? Sherry? Boyd. Vy jste lupič, hele, my tady jen pracujeme. Sklapni a dovnitř. Dobře, jo. Hele, já mám jen $8, je mi líto. Svlíkněte se. Neslyšeli jste? Dona! Dobře. Sherry je na tom zle. Pomozte nám. Můžete udat polohu? Realitní kancelář Commercial Road. Prosím vás, rychle, až se vrátí. Sherry. Prosím, ne, to ne. Řekni něco, Sherry, mluv se mnou. Šerifův úřad Salem. Co se děje? Dvě postřelený na Commercial Road. To jsi přivolala ty. Prej, je to tady pro tebe moc ospalý. Říkal jsem, že bych rád nějaký složitější případ. To armáda tě zblbla, kominku. Kolem hlavy ti prosvištělo pár kulek a je z tebe adrenalinovej feťák. Potřebuju s ním mluvit. Chytla dvě kulky do hlavy, musí okamžitě na sál. Jak to, že žije? Nevím, ale je v těžkém šoku. Ani nevěděla, že je nahá. Znásilnění? Podle všeho. Tělo má samou podlitinu. A co ta druhá? Nepřežila. Počkejte, hoši, na tohle se podívám. Tak co jste dělá? Rušíte mě za to, že tuhle čáru nikdo nepřekročí, dobře? Ráže 32. Ta už se dnes moc nevidí, síla nic moc. Žlápkování je hluboký. Hledáme starší zbraně. Z toho výjdem. Promiňte, čekáte na zprávy o Beth Williamsové. Jaký je? Operaci zvládla bez problémů, ale podivný to teda je. Obě kulky pronikly kůží, ale zastavily se o lebku. Bude tvrdohlavá. Nebo její anděl strážní maká přes čas. Tak, to pochybuju. Samozřejmě. Teď jsem odeslal stopy po znásilnění. Můžu ji vidět? Vidíte hlavní sestře, že tady budu moc zůstat po něco díl, dobře? Ahoj, Beth. Dobře. Za chvíli tam bude, určitě. Vy jste u té budovy byl taky? Správně. Detektiv Dave Kominek z úřadu šerifa okresu. Najdu toho, kdo vám ublížil. A taky Sherry ublížil Sherry. Bohužel. Zkuste mi ho popsat. A nevíte, jestli je Sherry, ona bude v pořádku? Sherry to nezvládla. Umřela asi před hodinou. Já říkala jsem jí nebreč. Toho chlapa to dráždilo, ale nemohla přestat to. Kvůli tomu, co nás nutil dělat. Popíšete mi ho, Beth? Zvládnete to? Už jsme to skoro měli. Proč jsem jen chtěla dočistit ty dveře? Já taky bych měla být mrtvá, proč? Mě to těší, protože mi můžete pomoct najít toho chlapa, co vám ublížil. Jen mi řekněte, jak vypadá. Vrátí se pro mě. Nevrátí. Vrátí a pokusí se mě znova zabít, jako zabil Sherry. Já pro Boha, Sherry. No, poslyšte, musíte klidně sedět, aby se vám neotevřely stehy. Budete muset jít. Měla bych být taky mrtvá. Nechám se dát ochranku. Budete tady v bezpečí, jasný, Beth? Zítra zase přijdu.
Tak New York. Alabama. Georgia. Atlanta. Kalifornie. Sacramento. Alabama. Ne, ahoj, to zlato. Už bylo. Máš hlad? Ne. Utah. Oregon. Florida. Miami. Ne, ty pitonče, to už bylo. Hele, Eriku, nenadávej bráchovi do pitomců, je to jasný? No jo, promiň. Tak jo, měl jsem těžkou noc, nechtěl jsem štěkat, taky se omlouvám. Dave, chceš se mi svěřit? Ne. Jako vždycky, že? Dave. Zdřímnu si a zpátky do práce. To přece nejsem já. Vypadáš ještě dobře náhodou. Potom všem. Malý dítě s křikem uteče. Zavolám Eddiemu, ne? Ne, to se ani neopovažuji. Nechci, aby věděl, co se mi stalo. Uvidí přece ty jizvy. O ty jizvy mi nejde. To znásilnění bys měla probrat s psychologem. Ahoj, Beth. Jsem její sestra, Tammy. Ahoj, Tammy. Asi to není ta správná chvíle, ale potřebuju popis chlapa, co na vás a Sherry střílel. Střelba mi tak nevadí. Tak už jsou tady. Vybavujete si ho? Jestli měl vlasy kudrnatý nebo rovný, nevím, ale měl na hlavě kapuci, ale všimla jsem si, že jsou tmavý a rovný. Co dál? Krátký vousy, strniště. Jo, to je ono. Podezřelý je bílý muž mezi 30 a 40 lety, 6 stop vysoký, oděný do hnědé bundy s kapucí a s černými rukavicemi. Každý, kdo by měl informace o podezřelém nebo o přepadení, ať kontaktuje detektiva Davea Komineka z úřadu šerifa Mary... Nezměnili se o té pásce na nose? To na tom tak záleží, byla na obrázku. Ne každý obrázek uvidí, takže jo, je dobrý zveřejnit přesný popis, jestli ho teda nechcem nechat pláchnout. Jo, a chci seznam všech, co byli trestaní za sexuální zločiny. Dej se do toho. Nemocnice se hlem. Tvůj šéf se pořád chová jako kreten. Jo. Co s Sherry podniknete? Cože? Jdete dneska uklízet. Ne. Dneska spolu půjdeme do kina. Aha, když jsme tam byli naposled, mazlili jsme se, až si měla husí kůži. Příště se radši ohol. Zníš trochu divně. Zase ti volal tvůj bejvalej, jestli ho dám s ním řeč. To ne, je mi fajn. Prostě už musím končit. Určitě seš v pořádku. Já jen... Moc mi chybíš, ale já... Už musím jít. Měj se. Bože. Kde seš? Pustili mě asi před hodinou. Aha, to není sestra. Zase jsem přišel požádat o pomoc. Už o tom nechci mluvit. Na místě činu toho znáci moc nenašli. Potřebuju, abyste tam se mnou ještě zašli. Tam se nevrátím. Nikdy. Nebude to snadné, ale osvěží vám to paměť. Nechci si to pamatovat. Nechci vědět, že se to stalo. Ale stalo se to, Beth. A já nechci, aby se to stalo ještě někomu. Vy jo?
Vybavujete si nějaký detail? Nevytáhl něco z bundy? Neměl na těle znamínko, pihu nebo jizvu? Zatím si vybavuju, že jsem byla strachy bez sebe. Neříkal vám něco o sobě, o své práci? Nezmínil se o bratrovi, o matce? A co jeho hlas, nějaký přízvuk, nevšední fráze? Koukni se! Nechápu, proč jsme udělali, co nám nařídil. Nechápu, proč jsem se na něj nevrhla a nevyškrábala mu oči. Netuším, proč. Nemohla jste dělat nic, co by na netuším, cokoliv změnil. Proč jsem to... Vím, že mi chcete pomoct, ale nelžete mi. Řekl, že nás viděl přes okno, když projížděl kolem. Černý rukavice, maskovací páska, ráže 32. Eugene, stát Oregon, 13. Běloch slepící páskou přes nos vyloupil zmrzlinovej krámek jen blok od I5. Další noc, diskont v Albany. Běloch s krátkým strništěm zatáhl prodavačku do skladu a sexuálně ji napadl. 21. Seattle, malej fast food. Půl bloku od I5. April Somsová, 21. Střelena do zatráže 32, znásilněná. Zemřela. Minulý měsíc Roseburg, Oregon. Lydia Holová, 18, střelena mužem slepící páskou. Kulka ráže 32 přežila. A za týden tady u nás realitní kancelář. Beth Williamsová a Sherry Halová sex. Střelený mužem slepící páskou přes nos. Beth přežila, Sherry ne. 7 znásilnění, 8 loupeží, střelba, vraždy ve dvou státech. Všechno poblíž I5, blok až 2 od výjezdu z I5. V jejím koridoru operuje sériovej vrah. Shasta City, Kalifornie. Chci, abys šla rovnou na věc. Žádný velkování a tlachání s Darylem. Dobrý večer. Zabloudil jste? Neubližujte jí, prosím. Přestaňte fňukat! Bude to dobrý, jo? Když jsme vás svolávali, nacházeli jsme již souvislosti mezi zločiny. Mysleli jsme, že je páchá jeden muž přepadající u I5 v Oregonu a Washingtonu, ale přišlo hlášení od Charlieho z Shasta City v Kalifornii. Charlie? V pondělí v noci jel můj kámoš hasič zasahovat do vlastního domu. Dva bloky od I5. Majkova žena Milly a 13letá dcera Jenny byly zastřelený doma v ložnici. Protože... Jenny znásilněná. To není možný. Balistická zkouška prokázala, že stejná 32 zabila i Sherry Halovou tady v Salemu. Takže není o čem pochybovat. Máme co dělat s dalším Tedem Bundym. Pane bože, operuje v rozmezí 800 mil? To nejmíň. FBI dělá jeho profil, ale podle mě řídí náklad. Nebo je to obchodní cestující. Zjišťujeme, kdo z odsouzených sexuálních násilníků má Ačko nebo Bčko řidičák. To potrvá. Ale když toho budeme mít co nejvíc, můžeme ho za den nebo dva vyhmátnout. Všichni ho hledáte. Řeknete mi, co o něm nevím.
Auto, otisk prstu, piercing. Vaši svědkové si museli něčeho všimnout. To je těžký. Ničeho. No, musíme s tím ven. Pachatel je pravděpodobně zodpovědný za 15 útoků na ženy během 2 měsíců. Motivem je původně vloupání, často znásilnění a v 5 případech zabil nebo se pokusil zabít oběti zastřelením. 15 útoků? Proč o tom slyšíme až teď? Spojitost mezi těmi případy jsme odhalili ani ne před týdnem. Před týdnem? Neměli jste nás informovat okamžitě? Co si to dovolujete? To je vážně. Jerry, mluv se mnou. Pořád spíš oblečená. Já jsem myslela, že vydržíš ještě den. Šéf mi řekl, že když dnes večer nebudu v práci, mám si hledat jinou. Proč se se mnou nechceš vrátit domů? Nechci, aby to někdo věděl. Ale ty za to nemůžeš, Beth. Nemusíš z toho dělat temný tajemství. Nechci, aby se to vědělo. Znáš lidi, koukli by se na mě a viděli, jak mě pošpinil. Jen ti chci pomoct. Jestli mi chceš pomoct, tak mě teď hoď do města. Policejní tryskáč tě teda vezme do Shasta City. A volali z FBI, toho případu se chtějí účastnit. Tohohle případu by se chtěl účastnit každý. No jo, posílej sem svoji agentku. Na nic, ten profil byl tak obecný, že se s ním nedalo pracovat. Já s nima nechci mít čas. No, já. Sestra odjela a já jsem nechtěla být sama, takže nevím, kde jinde se cítit v bezpečí. Cítíte se bezpečně ještě s někým? Asi bych mohla zavolat příteli. Přítel žije ve městě? Tady? Ne, žije ve Washingtonu. Nechtěl, abych šla sem. A byl to blbej nápad. On to ještě neví. Eddie. Mluvím s ním, jako by se nic nestalo. A když mu volám, tak se tak skoro i cítím, víte? Chápu to. Budu muset s pravdou ven. On se... Pořád se mě ptá na Sherry. Mm-hmm. Mohl byste mu to říct vy? Všechno, co se stalo? Pardon, to je asi dost divná žádost. Ale vy už mě znáte. Neblázněte. Jste... To pořád vy. I po tom pekle, kterým jste si prošla, jste na tom líp, než si myslíte, víte? Ale jo, dám vám číslo na jednu známou psycholožku Susan, pomůže vám začít mluvit o tom, jak... Mě znásilnil a vpálil kámošce kulku do hlavy. Na tohle téma mi pomůže vést konverzace. Právě jsme o tom konverzovali. Vy jste výjimka. Jedinej, se kterým o tom můžu mluvit. Obě ležely na posteli. Milly z ní sjížděla. A viděla jste fotky. Musela přihlížet, jak svazuje a bije se. Silný kafe, co? Mohly to být ty moje. I když nebydlím u I5, tak... Já jo. A jaké stopy jste tu zajistili? Černý vlákna, nejspíš z těch jeho řidičských rukavic. Je nějaký hedvábný, ale nevíme, z čeho jsou. Co z bundy? Vnitřek obsahuje hedvábí. To bohužel obsahuje vnitřek každé druhé bundy. Tvůj forenzní tým nehnul z postelí. Je tady prachová čára. To není můj tým. Půjčili jsme si ho z Readingu. Forenzní tým našeho úřadu je vám kdykoliv k dispozici. Tam to děláme trochu jinak. Koukni na tohle. Co je tam? Tohle... Je to šlápota. Vypadá to jako špička.
nějaký pohorky. Sebemenší průvaný odfoukne, když ji nestabilizujete. Už je stabilizovaná. To je Mike. Nevím, jestli se z toho kdy dostane. Našli hoši z Readingu nějaké otisky pneumatik? Jasně, ale všechny od rodinných aut. A náš vrah v místech útoku nikdy neparkuje. Někde parkovat musí. Zavolám Holovejovi a nechám ho sepsat seznam všech parkovišť s kamerama u I5 poblíž míst útoku a začneme tam, kde začal on. Roseburg. Myslel jsem, že ti přeskočilo, když jsi s tím přišel. To už jsem někde slyšel, ale díky, že jsi přijel. Co pak to je? Parkoviště na druhé straně dálnice? V noci, kdy byla postřelená ta Holová. Je to 300 metrů daleko, asi tak 4 minuty chůze. Tak já to pustím. Je 10.48. Časování zhruba odpovídá. Mně to připadá moc dlouhý. Moment. Toho chlapa poznávám. Viděl jsem ho před benzínkou, no a něco mi na něm nesedělo. Na místě činu? Jo. Tak se podíváme na tu poznávačku. Šerif Douglaského okresu, otevřete. Zatýkám vás pro podezření z pokusu o vraždu. Díky. Já taky. Ahoj. Lekla jsem se. A je to moje chyba, Bet. Spíš jsem měl něco říct. To... Podívejte, rozhodl jsem pomeranč. To nic. Promiňte. Hlavně mi řekněte, že nechcete, abych šla zase do té realitky. Ne, myslím, že máme vraha. Zatkli jsme ho v Rosebergu. Před váma tam postřelil jednu dívku tou samou zbraní. Odpovídá popisu chlapa, co střílel po vás a Sherry. Postavíme ho do řady a... Když ho ta holka označí, vrátím se pro vás, abyste ho mohla taky identifikovat. A je to fakt on? Má záznamy, domácí násilí... Hrubý napadení, žije sám v přívěsu, na daný noci nemá alibi. A chodí v pohorkách. Podle mě jo. Díky bohu. Kéž by to byl on. Centrum spravedlnosti, Salem. Do Rosebergu jezdit nemusíš. Tu identifikaci si ujít nenechám. Teď volal Monty. Náš vrah v noci zaútočil znova. V Ayrice v Kalifornii. Kdy? V 11 večer. Chlap s pistolí přepad cukrárnu, zatáhl prodavačku na záchod, tam ji napadl, zatímco venku byl zákazník. Co jeho popis? Běloch, 6 stop, hnědá bunda s kapucí, černé rukavice, stříbrný revolver. A přes nos páska. Zítra vás do Rosebergu nepovezu. V noci řádil vrah z I5 v Kalifornii a svědkyně podezřelý ho identifikovala. Tenhle to nebyl. Říkal jste, že ho máte? Já vím, ale... Splet jsem se. Mrzí mě to, vážně. Takže je pořád venku. Tak háze! Syn tvý domácí tě zbožňuje, co? Na to seš ale asi zvyklej, Green Eugene, Bay stát Oregon. Je to hodnej kluk. Měli jsme se potkat až večer v Portlandu. To měli. Jenže se vracím z Kalifornie. Vážně? Ale říkal jsi mi, že se chystáš na jich. Měl jsem tam jednání. V mý branži se dost jezdí. Jasně. Jo. Aspoň tolik. Nemyslíš na Stacy. Vím, že se tím dost žereš. To teda žeru. Bejvalku někdo střelil do tváře a fízlové to chtějí hodit na mě. Promiň.
Asi jsem to neměl vytahovat. Ty promiň, že jsem tě do toho namočil. Myslel jsem, že se tě jen zeptej, kde jsem byl, a ne, že budeš pod lampou 3 hodiny. Jak mohli být tak mimo, kámo, že podezřívali i tebe? A přesně to jsem jim i řekl. Na rovinu. Věděl jsem, že mě z alibi nesklameš. Ale teď musím prásknout do koní. Čau. Ale to pivo dáme, ne? Jo, a vem tu holku, o který básníš. Začínám pochybovat. Tak jo. Zkusím jí říct. Zabil ženu a dceru mýho kámoše v Shasta City. A o půl hodiny dřív přepad bufet. A na záchodcích znásilnil mladou holku. Za jednu noc. Ten chlap je nepříčetnej. Zjistili jsme, že pár dní předtím, než zabil Sherry Hallovou, se vloupal do domu v Corvallisu. 2 holčičky, sami doma. 8 a 10 let přinutil je se svlíknout. Stejně starý jsou i moje děti. Ten chlap je strašný zvíře. Dave pracuje s Royem a oregonskou policií na plánu rychlý reakce. Až ten chlap udeří znova, zablokujeme I5. Chytneme ho na cestě domů. Hele, já fakt nevím. Povídej. Na to bude potřeba spousta lidí. Víte, kolik je tam exitů? 134. Jo, přesně, je to tak. Spousta děr, kterýma může pláchnout. Prostě co na tom je, to stojí to za to. Ty nechceš platit ty lidi. A vysvětlíš to rodinám těch obětí? Já zablokuju tu dálnici. Na všech blbejch výjezdech v celém státě. Ten parchant už neublíží jediný holce. Jediný. Ahoj. Beth. Milý překvapení. Stacy tě nechala 3 měsíce předtím, než jí Beaverton, stát Oregon. Vždy. I tak bys pustit z hlavy. Nikdy ji z hlavy nepustím. Miloval jsem jí. Vždyť ona tě ranila. Nechápeš to. Já jsem Samantha, přebírám stoly po Karle. Dáte si ještě něco? Jo, objednal jsem si drink. Tak jo, vám asi další Greyhound. A vám? Já... Ahoj, tebe já znám. Jseš barman. Jo, to jsem. A ty vydržíš 36 vteřin ve stojce. Stopoval jsem ti to. Jo, nemáš tip na nějaký dobrý film? Ne, ani ne. Ale copak? Další z tvých fotbalových faninek, nebo tě jen viděla v Playgirlu a přitom se vzrušila? V Playgirlu? To jako nahej? V čísle věnovaným hráčům amerického fotbalu. Takže ty partie byly zakrytý. A ty ho nemáš peněžence, abys ho mohl vytáhnout a ukázat jího? Hele, ignoruj ho. Jo? A další rundu už nedáme. Kolega má dost. Dejte vědět, až změníte názor. Jasně. Co to, kruci, meleš? Objednal jsem si drink. Takže mi ho taky přinese. Hele, nech ji bejt, Kleji, no tak. A co bude s tím drinkem? Čau, to jsem já. Pustíš mě dál? Ahoj. Co tady děláš? Chtěl jsem tě překvapit. Víš, chtěl jsem přijet dřív, ale... Jo. Tak pojď sem. Pojď dovnitř, já...
Ty se chvíješ? Nechvěju. Co to máš na čele? Ukaž mi to. Ne. Bet? Někdo ti ublížil? Bet? Povídej. Hlavně mě chtějí i po tom, co ti to řeknu. Pořád mě chtějí, prosím. Bet. Bet. Díky, že jste mě pustil. Dcera chodí domů vždycky včas. Auto stojí na parkovišti, takže musí být tady. Díky. Samantha? Zlato? Sam! Sam? Sam! Kde jsi, Sam? Sam! Bože, Sam! Ne, to ne! Sam! Proboha, pojďte sem! Pomožte mi někdo! Podle toho, jak měla roztržené šaty, jsem věděla, že si poslední chvíle prožila peklo. Díky, že jste mi odpověděla, madam. Teď už nikdy nebudu klidně spát. S tou vzpomínkou. Holčičku mi mučili. Bože, moje holčička byla... Vím, jak těžké to asi je, ale musíme zjistit, jestli vaše dcera útočníka znala. To nebyl ten vrah z I5-ky, jsou ho plné zprávy. Od dálnice jsme daleko, nic nenaznačuje, že by šlo o stejného muže. Budu potřebovat seznam jejich mužských přátel a známých. Pomůžete mi? Já... asi... jo, asi... Jo. Fajn. Promiň mi to. Nebyla jsem moc romantická. Vážil jsi tak dlouhou cestu a... No tak neblázni. Kdybys mi to řekla, byl bych se uklidnil. To ne. Miluju tě, víš? Chci ti pomoct. Já vím, ale nemůžu... Nemůžeš co? Já nevím, já ještě nejsem celá, nemůžu se otevřít, já... Co potřebuješ? Stačí říct a já to zařídím. Myslím, že je divný trávit čas u šerifa. Postarám se o tebe, pojeď se mnou. Dobře, tak jo. I když se mi nechce, ale přijedu, jo? Určitě. Já nevím. Ale ozvu se. Díky. Dobrej. Kde je Dave? Zrovna má jednání. Můžu vám pomoct já? Uvařím mu zatím kafe. Ach, ta šéfová. Je tady zase ta Beth. A dělá ti čerstvý kafe. Ne, nezlobte se, to opravdu nejde. Že seš ženatej, ví? Ještě? Je od vás fakt hezký, že jste mě pozvali. No, myslím, že bylo na čase. Dave o vás často mluví. Vážně? Mami, bere si
poslední stehno. Klídek, kámo, klídek. Uklidni se, jo? V troubě jsou další stehna, Čede. A omluv se návštěvě. To je dobrý. Mám synovce, jsem zvykla. Hele, co se ti stalo s obočím? Je Čede. Takový jako... To nic. Ať se ptá. Trefili mě. Kulkou udělalaš. Střelili tě? Jo. A obočí se mi teď nehejbá. Sedí tam jak pytel brambor. Vidíš? Pěkný mimo něco. Jo, jako četné. Vy dělej, předvetí to. Ne, dělej. To ne. Dělej. Ne. To je David, když začal stavět náš dům. Postavil ho vlastně sám. Opravdu? Trvalo to skoro rok. Ale když se do něčeho pustí, nepřestane, dokud to nemá. A tohle jsem já s Čedem. Jeho první narození. Teda, vaše rodina je fakticky úžasná. Máte štěstí. To je fakt. To mám. I s Edím občas mluvíme o svatbě a o dětech, ale... Já nevím, jestli je to ten pravý. Uvidíme se za pár dní. Tak dělej, chlape, jedem! Jo, já taky, čau. Hele, uklidni se. Co se jí musíš hlásit? Portland, stát Oregon. Já myslel, že jedeme pařit. Máš o dost lepší náladu než večer. Setřál jsem ze sebe to se Stacy. To jsem rád, jak jsi to dokázal. Ta tvoje tě nechala. Ne, ona přiletí v úterý, až bude mít po testu nebo co. Ale až tady bude, taky asi požádám o ruku. Dobrý, ne? S tím radši počkej. Napřed mi ji ukáž. A někdy ji přiveťat si ji omrknu. Tak to těžko. Nevím, který Clay se jí zrovna ukáže. Poslyš, mě mrzí, že jsem se včera choval jako kreté. To nic, kámo. Jen si ji chci chvíli nechat pro sebe. Nechce se ti zavolat Rosimu a pozvat ho na jednu? Ty, já a Tim Rosy? To vypadá na mejda. Dobrý den. Natankuju vám. Tak díky. Netankuju ráda. No to jsou partneři, ne? Ten váš se asi fláká. Žádný ho nemám. Jsem taky nezadaný. No, byl jsem, ale znáte to. Jo, vztahy jsou na nic. Jo. Pak bychom neměli jít do vztahu, ale zůstat u jedné noci. Omlouvám se, neodolal jsem. Na kafe bych vás pozval rád. No s tou jednou nocí si to můžete rozmyslet. Díky, ale mám schůzku s kámoškou. Mezva, přizvu kámoše a uděláme si party, ne? Nesnáší, když jí něco domlouvám. A je to moc narychlo. Vypadám snad jako nějaký úchyl. To jsem neřekla. Já vám natankuju a vy se mnou nemůžete ani napít. A tohle má být co? To už se mnou ani nemluvíte. Ha. Víš ty co? Ani se nedivím, že nemáš chlapa, děvko. Čau. Naviděl. Tacoma, stát Washington.
Promiňte, ale je zavřeno. Dveře měly být zamčené. Trisho zase zapomněla zamknout. A zrovna tady stojím s prachama v ruce. Tak jo, vente si je, když je tak chcete. Běžte dozadu. Obě, no tak. Pohyb. Díváš se na mě nějak... Seattle, stát Washington. Jako bys byla nejhezčí holka na světě. Jako bych tě miloval. A to, co mi říkáš. Nikoho jako seš ty neznám. Jako by ses vůbec ničeho nebál. Hlavně ne lásky. Určitě si nedáš víno? Chci se ovládat a... Musím ještě udělat něco důležitýho. Copak? No, vím, že spolu nejsme až tak dlouho, ale tak jako s tebou mi ještě s nikým nebylo. Ty znáš moje pravý já a akceptuješ ho, Angie. Angie, vezmeš si mě. Cože? Jo. Složil bych se, kdybys mě odmítla. Můj ty bože. Majitelé podniků v blízkosti dálnice I-5 hlásí pokles tržeb a vrah z I-5 pokračuje ve svém 2 měsíce trvající... Portland, stát Oregon. Podle policie je zodpovědný za nejméně 4 vraždy, 18 znásilnění... Je tady vedoucí? ...a 25 loupeží. Mluvíte s ním. Detektiv Metner z okrsku Beaverton. Vyšetřuju vraždu mladé ženy jménem Samantha Adamsová. A co já s tím? Prověřuji všechny její známosti. Matka říká, že měla cosi s barmanem, který tu dělal asi 30, brunet, bývalý fotbalista. Vy myslíte Randyho? Plné jméno? Randy Woodfield. Pěkný hajzlík. Poslední noc, kdy tu byl, ukradl z pokladny $200. Důkaz na to nemám. A stěžovala si na něj pár našich servírek. Stěžovali na co? Nelíbilo se jim, jak se na ně kouká. Jedna řekla, že má mrtvý oči nebo něco podobně divného. Řekněte mi o něm něco víc. Jakým autem jezdí? Teď už to bez tebe jen tak nevydržím, to si teda píš. Tenhle semestr asi nechám školy. Ne, to nedělej. Naštvala bys rodiče. No, nebudou mě mít rádi. Budeš se jim líbit. A vaši mě budou mít rádi? O čem se teď bavit rozhodně nechci. Strašně tě miluju. Fakt strašně. Ne, počkej, počkej. Nejsme svoji. Ale už jsme přece zasnoubeni. To ne. Počkej. Fakt ne. Řekl jsem to. Sakra. Omlouvám se. Promiň. Já jen chci, aby to proběhlo správně. Promiň. Mně to připadá správný. Ty mě nechceš? Jasně, že chci. Jasně, že jo. Ale ty seš moje šance začít znova. Před Bohem dělat všechno správně. Bejt dobrý chlap. Chci to udělat správně. Tak jo. Ale pro mě seš možná až moc dobrý. Nedáte si hrnek kafe? Nechytil jste ho. Já vím to. Chce trpělivost, nejde to. Slíbil jste mi, že ho chytíte. Že jo, nikdy ho nechytíte, nikdy. Bože můj, já jsem z toho strachu příšerně unavená. Příšerně unavená. Já toho chlapa chytím a dám za mříže. Už vám nevěřím. Vidím jeho tvář na každém kroku. Ach bože můj, já. Dokonce i doma se bojím. Bojím se zapnout televizi, nemůžu si nic přečíst, aniž bych viděla jeho tvář.
Dívá se na mě. Stejný oči se dívaly, jak mě tiskne k zemi. Ruce za krkem. Pořád cítím na krku ten stisk. Pořád cítím ty jeho rukavice a bolest jeho stisku. Jo, jo, jo. Mrzí mě to. Mrzí mě, že vám ublížil. Eddie mě odsud odveze. Bydlí daleko od I5, budu v bezpečí. Dobrý nápad. Splním, co jsem slíbil. Nevzdám se, dokud toho chlapa nepošlu k soudu. Možná, že jo. A možná, že je až moc chytrej. Možná si dál bude dělat, co chce a nikdo ho nezastaví, co? Jsem dostal hlad. Takže nesmutníš, protože odjedu. Pouštím tě nerad, zlato. Když seš se mnou, je mi líp. Ale na to letiště fakt musím. Tak za mě dej dětem pusu na dobrou noc. A jednu i sobě. Ne, dal jsem si hampáč. A hezký výročí, jo? Taky tě miluju. Dobrou noc. Corvallis, stát Oregon. Máme chytejné. Tak jo, jo. Ten chlap má pistoli, to je ten vrak. Všeho nechte a postavte je hned. Právě zastřelil dvě holky. Okamžitě spustte kontroly. Druhý tým máme o něco dál na jih. Rozumím. Jsme na místě, poručíku. Vše jde podle plánu. Každýho chlapa a každý auto, oči na šťopkách. Ty si vezmeš tuhle řadu a já tuhle. Jasně. Je ta
tady volno? Jedete sama? Jo. Fajn, je čistá, pusti. Na minutu půjdi další. Tak jeďte, dělejte. Můžete jet. Ahoj, dneska tady máte party? Kdybych to věděl, vzal jsem pár piv. Řeknete mi, odkud jedete, pane? Jo, z domu přítelkyně, dole na Horse Basin Road. Ale pohádali jsme se, takže se vracím s prázdnou. Vyfukujte někdo novináře, teď už je na to čas. Bacha! Zastavte! Hej, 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 stát! Tady, ten chlap! Dobře, jeďte. Vyrazte ven, hned! Jasně, fajn, dobře! Kam ten směr, co? Žena rodí. Musím do špitálu. Nechte nás jet, prosím. Zatím stačí. Kde je ten chlap? Co jsi s ním mluvil? Já myslel, že byl tvůj. Promiň, zlato. Zkoušela jsem ti telefonovat. Nevím, jestli s Erikem o víkendu jedeš na ten baseballovej kemp. Tenhle víkend nemůžu. Nevyčítej mi to. Jsou dvě ráno. A to je taky jediná doba, kdy se my dva vídáme. Nebyl jsem hrát kuželky. Jak dlouho ještě budeme žít podle toho případu? Chci to vědět, abych mohla plánovat. Já nevím. Brnkni tomu vrahovi a popros ho, ať si dá pauzu, aby mohl Erik na baseball. Nemluv, jako by na baseballu nesešlo. Jakoby nesešlo na našich dětech. Víš, odpálkovat mě na naše výročí je jedna věc. Já už jsem velká holka. Ale řekni klukům, ať se vzdají toho, co mají rádi. Co po mně chceš? Co? Ať s tím seknu? To chceš? Jde o tu holku, Bet? Ne. Je očividný, že jí dost imponuješ. To pracuješ ve dne v noci, aby jsi byl rytířem, nebo se co? Se staneš už. No tak odpověz. Jo, samozřejmě. Jde o Bet. O její kámošku, která je mrtvá. O matku s dcerou z Kalifornie, který jsou mrtví. O ty holky z bufetu, který byli zabitý. Zrovna dnes večer. Proboha. Ten netvor vyhrává. A já se hrabu v jeho prachu a škrábu si hlavu jako naprostej idiot. Říkal jsem Billovi, že chci nějakou výzvu. Chtěl jsem ukázat, že odvedu dobrou práci. Dali mi sériovýho vraha a já jsem mu chtěl dát co proto. Nechápu, jak ten chlap přemýšlí. Nejedná jako žádnej sériovej vrah, o kterým jsem slyšel. Prohrávám. A každá kapka krve, kterou proleje, je teď i na mých rukách. Dave, to ne. Detektiv Metner. Hledám Randyho Woodfielda. Aha, je u mě v podnájmu. A je teď doma? No? Randy, promiň, ale přišel za tebou nějaký detektiv. Dobře, hned jsem tam. Samantu Adamsovou jste viděl? Jo, obsluhovala mě a mýho kámoše, když jsme byli večeřet. Nevěděl jsem, že tam dělá. Zvláštní setkání. A viděl jste ji i později? Ne, vrátil jsem se do hotelu a volal své snoubence. Mám tady fotko. Se Samantou jste tedy měl poměr? No, kdysi. Bylo to trapný, víte? Řekla, že jí je 22. A když jsme přišli k ní domů kouknout se na nějaký film, její máma si mě divně měřila. A pak z ní vylezlo tohle. Je mi 17.
Tak jsem ho tamtud vypad. To je Angie. Dám vám na ní číslo. Potvrdí vám, že jsme spolu tu noc protelefonovali pár hodin. Tahle jediná mě zajímala. Samantu jsem sotva zaregistroval. Vy už jste byl vyslýchán v případě vraždy vaší známé Stacy. A teď je mrtvá i vaše kamarádka Samantha. Dvě zavražděné ženy. Nebyl jsem jediný, kdo je znal obě. Můj kámoš Clay se Stacy chodil. A když jsem teď viděl Samantu, tak se s Clayem bavila. Řeč je o Clayovi McKeem z Portlandu. Jo. Teda já, že by můj nejlepší kámoš byl tím, koho hledáte, bojím se to i jen domyslet. Jestli už nemáte žádný další otázky, za půl hodiny mě čeká pracovní pohovor. Nebude vadit, když vyrazím? Nebude, ale neopouštějte město. Zdá se, že Clayova adresa mi chybí. Nemáte ji po ruce? Jasně. Hned vám ji dám. Hovno! Zas je tam hovno! 50 agentur, 1000 lidí, šťáry každou noc v týdnu. Na hovno! Typy na hovno! Co se tady sakra děje? Jenom jsem trochu vybouch. Aha, tak běž domů. Udělej, co musíš, aby se zase uklidnil, jo? Dave, chce tě detektiv Metner z Beavertonského okrsku. Tady Komínek. Dneska dělám mimo v Jučínským rejonu. Vyslýchal jsem tady jednoho chlapa kvůli Beavertonský vraždě. Nemá sice profil vraha z I5-ky, ale má trestní zástup a odpovídá popisu. Povídej, co pro mě máš? Volám tě hlavně proto, že když jsem byl u něj doma, všimnul jsem si na polici dvou kotoučů lepicí pásky a ten váš hlap si přelepuje nos, že... Chci údaje. Randall Woodfield, 30 let. Svobodný, ocenil si pár let za ozbrojený přepadku, nezaměstnaný barman. Bydlí v podnájmu, tady u nás. Jezdí zlatým Mustangem. Zlatý Mustang? Jo, měl ho zaparkovaný před domem. Zůstaň tam, vyrážíme za tebou. Jede se do Eugenu. A proč to? Máme podezřelýho. Mohl by Eugene, to být ten stát zvětš? Oregon. Těžko říct. Čím díl o tom přemýšlím, tím míň věřím, že to je váš chlap. A asi to nebude ani ten můj. Dal mi tip ve věci Samanty Adams. Hledal jsi ho v Portlandu. Jak to, že jsi skončil tady? Díky dozorci jeho podmínky. Prý porušil tím, že se bez dovolení přestěhoval z Portlandu. Za obnažování 3 tresty na vejšce. Neovládá impulzy. Draftovaný do NFL? Ten chlap je fotbalista. Znásilnění a přepadení. Odsouzen na 2 roky. To bychom ho měli na seznamu sexuálních zločinců. Já ten znám jako svý boty. Jeho jméno tam není. Zatčenej byl, ale odvolací soud mu rozsudek zrušil, takže by na tom seznamu nebyl. Co je to? Spis k případu jiný vraždy, kde je Woodfield zmíněný. Stacy Donrová, zastřelena. Ona se rozešla s Clayem McKeem, Randyho kámošem. Podle mě to vychází spíš na Claye McKeeho. Ten nejezdí zlatým Mustangem, Woodfield jo. Z bytu Stacy Donrový se po vraždě ztratil revolver ráže 32. Navštívíme ho hned, snad si ho nevypašil. Auto je pryč, doma není. Zatím třeba seženem povolení k prohlídce.
Zase vy? Je to bezva nájemník. Platí vždycky včas. Hraje s klukem fotbal. Jednou ho vzal na basket. Nepracuje? Ne, ale práci si hledá. Každou noc je pryč. Je to barman, proto hledá práci večer. A kde bere peníze na podnájem? To mě taky párkrát napadlo. Teď je na podpoře, ale kupuje si drahý věci. K večeři stejky, přítelkyni posílá kytky a měsíčně provolá pěkných pár stovek. Já volám celkem dost, ale tohle je síla, co? Můžu se na nějaký účet mrknout? Tak se podívejte. Telefonoval ze Salemu v Oregonu, když se střílelo na Beth a Sherry. Chester City 3. den vraždy té matky s dcerou, Vancouver ve Washingtonu. Tenkrát náš vrah zaútočil 3. Co vy na to? Stejný čas a i stejný místa. Je to on, Marku, už ho máme. Zbývá ho jen najít. Jdeme dovnitř, hoši. Počkej, to ne, nemáme povolení. Tohle si rozmysli. To, co najdem bez povolení, smete soud ze stolu. To je on. Ten chlap od toho zátarasu. Ahoj. To má být nějaký uvítací výbor? Randall Woodfield? Ne, že by se mi to nelíbilo, ale nikdo si vás nepozval. To my sami, jsem Dave Kominek, hledám vraha z I5. Znám vás z televize, jste tak trochu celebrita. Nezměníte job, zdá se, že prosazování zákona vám moc nejde. Rád bych se kouknul k vám do pokoje. No jasně, jen co mi ukážete povolení. Asi si pro něj zajedu do města. Jak chcete. Vás už hledám dlouho. Neberu si to osobně. Když se něco semele, vy fízlové, procházíte ty, co seděli, a někomu z nich to přišijete. Ale říkám vám na rovinu, nejsem chlap, který ho hledáte. Vy jste přesně ten chlap, který ho hledám. Dokažte to. Než se vrátím, hlídej dům a když tak ho sleduj. Pošlu ti sem pár chlapů. Ať se daří. Podle výpisu byl Woodfield poblíž 6 akcí našeho vraha. 6. Ale telefonování není zločin. Máte další argument pro vydání povolení? Soudce Schofield je pořád na dovolené. Bez dobrého důvodu ho nechci obtěžovat. Řeč je o chlapovi, který nejspíš 8 lidí zabil a 20 dalších znásilnil. Děti, malý holky. To chápu. A nemáte ještě něco? Něco, co vrah z I5 nosí, rukavice, bundu. Má stejnou krevní skupinu. Viděl jsem v jeho domě lepící pásky. Takový, co si vrah z I5 lepí přes nos. Já nemůžu soudce rušit kvůli účtu za telefon a nějaký pásky. Já sám jsem toho chlapa viděl. 10 mil od místa dvojí vraždy. Tak 10 mil, to není ani stejná čtvrť. Spojte mě se soudcem. Fajn, ale až bude zpátky v práci. Jestli mi nedáte povolení, tak ho zatkněte, ať nemůže zničit důkazy. Zatknout ho a za co? Porušil podmínku. Něco takového je jen záminka. Šéf se rád drží předpisů. Sám jste řekl, že ho máte pod dozorem, takže nemůže hodit zbraň do řeky, aniž byste o tom nevěděli. Jste pitomá. A vy zacházíte daleko. Měl byste jít domů a já vám zavolám, až bude soudce v úřadě. Mám jít domů? Čekám dlouho, abychom ho sejmou. Nespustím ho z očí. Podle libosti. To ne. Nečekám už ani ten. Zadržím ho teď hned. Bez pověření ohrozíš svou práci. Vím, co dělám. Na tohle nemáme pravomoc, co blbneš? Metner nás podrží, aspoň doufám. Tebe nevyhodí, neboj. Woodfielde, otevřete, policie! Nespustil jsi z toho domu oči? Ne, nespustil. Nazdar, jste zpátky. Porušil jste podmínku, jste zatčen. To je dost málo. Ale jo, jasně. Jen to tady zamknu. Dobře. Tak šup, těšíte se na to. To jste trefil. Je to jako když jsem hrával za Packers. Každej se dívá.
Vy i já víme, že na mě nic nemáte. Za den dva jsem zpátky. Volnej jako pták. No bezva, doufal jsem, že jste to... Proč pak, Randy? Já vím, že se vám líbím. Ale pro pořádek, jsem jen na holky. Máte je rád, he? Čím mladší, tím lepší. Spíš mají rády, oni mě. Tak proto na ně musíte chodit s pistolí? Svazovat je? Tak vy si pořád myslíte, že jsem vrah z I5-ky? He? Člověče, teď já hrál za Green Bay Packers. Jo, volal jsem jim, říkali, že vás vyhodili. Neudržel jste zapnutý poklopec a ukazoval holkám, co v něm nosíte. Taková blbost. Viděl jste moji snoubenku, Angie? Kdy vás obnažování přestalo uspokojovat? Kdy jste přesedlal na obnažování, Randy? Angie je dokonalá. Chcete ji vidět? To jí byste se měl zeptat, co jsem za chlapce. Vím dobře, co jste zač. Chlapcu umí zblbnout holku tak, aby si myslela to, co chce on. Zblbnete svý kámoše. Vnuknete všem, co chcete vy. Všem kromě mě. Vidím do vás. Vidím, jak jste prázdnej. Vy už ani nejste člověk, Randy. Volal jste snoubence z Rosebergu. Hned potom, co jste svou zbraní postřelil Lydii Hallovou, když vám předávala tržbu. Poznáváte ji? Volal jste ji z Shasta City 15 minut předtím, než jste se vloupal do domu Millie Loomisové. Zastřelil jste ji a znásilnil její 13-letou dceru, svázanou a bezmocnou. Pak jste zabil i ji. Toutéž zbraní, kterou jste ukradl v bytě Stacy Donrový potom, co jste ji zabil. Tu zbraň jste nenašli. Zatím povolení se teď vyřizuje. Leda, že byste mi to řekl sám. Volal jste i ze Salemu potom, co jste znásilnil tyhle dvě. Sherry Hallová zemřela, ale tahle Beth Williamsová přežila. Poznáváte ji? Prohlédněte si tu fotku. Koukni se na fotku holky, kterou si sprznil a střelil do hlavy. No, už ji poznáváš? Kde je ta zbraň, ty hnusnej, šílenej grázle? Kde je? Dave! Nenajdejte pistoli ani nic jinýho proti mě! Tak to si povíme. Tomu soudci jsem zavolala. Chtěl jste povolení k prohlídce, máte ho mít. Tím zatčením jste náš úřad dostal do těžké pozice. Takže bych vám radila něco najít. Seřval mě jako malýho kluka. Prosím tě, řekni mi, že jste našli všechno, co potřebujeme. Prohledali jsme všechno, kromě tapet. Žádná zbraň tady není. Co rukavice? Nic. A pásku, kterou viděl Metner, jste našli? Páska není, Dave. Chci se všeho zbavit? Naprosto. Obžalobu nepostavím na účtu za telefon. Takhle ho pustěj. Nechci to nechat na Beth. I bez toho je ráda, že se drží nad vodou. Spokane, stát Eddie? Washington. Vezmeš to? Halo? Zdravím, tady Dave Kominek. Jste tam, Beth? Jo, jsem. Už ho mám, toho chlapa, co vám ublížil. Dneska jsem ho zatkal. Víte to jistě? Vím, ale budu potřebovat, abyste ho identifikovala. To nemůžu. Ne, nemůžu, já už ho do smrti nechci vidět. Beth, jediná cesta, jak ho můžu zavřít a napařit mu do životí, je s vaší pomocí. Jste jediná očitá svědkyně. Konečně můžu spát, tohle po mně nechtějte. Prosím, ne. Nenechám ho jít. Trvalo mi dlouho, než jsem ho našel. Rval jsem se a dělal jsem to hlavně pro vás. Potřebuju, abyste ho identifikovala. Jinak ho pustěj. Nechaj ho jít. Musíte sem přijet a pomoct mi ho zastavit.
Promiňte, detektiv Kominek? Ano. Řekli mi, že jste zatkl mého snoubence. Ten detektiv říkal, že už jsi byl zavřený. To byl. Ale ne z důvodu, který uvádějí. Měl jsem holku, víš, která o mě roznášela lži. A tak jsem přestal věřit ženským. Říkal jsem ti to. Pak jsem potkal tebe. Jseš tak dobrá, tak čistá. Vrátila jsi mi víru, koťátko. Ukázal mi telefonní účet. Volal jsi z míst, kde řádil vrah z I5? Ne, oni jen využívají toho, jak jsi nevinná. To je prostě... Proč tě do toho jenom zatáhli? Ale jak je to možný? Ten účet je falešný. Vycucali si ho z prstu. Proč by to dělali? Fízlovský trik. Jo, já mám záznam. Odpovídám popisu. Takže prohlásí, že mají důkazy, které ve skutečnosti nemají. A chtějí, abych se přiznal k něčemu, co jsem neudělal. Ale ty mě přece znáš, Angie. Ty víš, jaký mám srdce. A že já bych nikdy nikomu neublížil. Je to tak? Já vím. Říkala jsem detektivovi, jak úžasný chlap si. No, díky. Říkal, že zítra tě chce identifikovat. Na tom nesejdem. Ten vrah měl nos vždycky přelepený páskou nebo náplastí. Ve vězení jsem slyšel, že nejde poznat někoho, kdo má zakrytej nos. Tenhle detektiv Kominek se chce akorát proslavit, ale bude vypadat jako idiot, až mě bude muset pustit. Zítra večer jsem zase venku, kotě. Pojedem do Rýna, vezmeme se. Už musím jít. Vyzvedneš si mě zítra? Čupko. Díky. Dobrý? Jo. Ahoj. Dobrý. Od rána se celá třesune a nepřestat. Ale jste tady, jste skvělá. Co když ho nepoznám? Co když nevypadá jako v mých zlých snech? Budete si jistá, nebojte. Zlo je totiž vidět. Prohlédněte si je. A když uvidíte chlapa, co po vás střílel, napište jeho číslo. Tak dobře. Thank you.
Dodržel jste slovo. Našel jste ho, to je on. Určitě? Je to on. Potřebujete něco? Takže je po všem. Nemůžu uvěřit, že už se ho nemusím bát. Jseš nechutná zrůda. Nejnechutnější člověk, jaký kdy chodil po zemi. Nezasloužíš se ani dýchat. Neznám vás. A ke všemu lžeš. Zabil jsi mou nejlepší kámošku. A já se postarám, že zbytek života budeš ve vězení, slyšel jsi? Nejdřív půjdeš sedět a pak do pekla. A v cele se moc nezabydluj. Zítra tě čeká další identifikace s Lidií Hallovou a den potom další. A za dva dny zase. Čau u soudu. Dobrý. Musím říct, že už mi dlouho nebylo tak dobře. Nemůžu se dočkat, až řeknu Eddiemu, jak jsem ho seřvala. Mám tam práci, víte? Vychovávám děti ve školce. To se vám líbí, že? Jo. Bude zas dobře. Děkuju. Pojďte. Gail? Máme ho. Randall Woodfield je ten vrah. A už nikdy nikomu neublíží. Jo, já jedu domů. Randall Woodfield byl odsouzen za vraždu Sherry Hallové k doživotnímu trestu. Pomocí analýzy DNA byl usvědčen i jako vrah Samanthy Adamsové a Stacey Donrové. Policie má za to, že má na svědomí 14 lidských životů, 50 loupeží, znásilnění a sexuálních útoků. Beth Williamsová dokázala znovu vybudovat svůj život a žije se svou rodinou v Louisianě. Dave Kominek odešel do důchodu a se svou ženou se přestěhoval do Severní Karoliny. Některá jména a místa jsou oproti skutečnosti pozměněna. V českém znění Ladislav Cigánek, Andrea Elsnerová, Michal Holán, Pavel Tesař, Nikola Votočková, Ivana Korolová, Petr Neskusil, Martin Sránský, Kamila Špráchalová, Klára Kuklová, Vojtěch Hájek, Eliška Nezvalová, Otmar Brancuský, Tomáš Juřička, Libor Hruška, Terezie Taberiová a další. Produkce Hana Haladová. Zvuk Jan Neskusil. Překlad Michal Šašma. Dialogy a režie Eduard Jenický. České znění v roce 2012 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost.